točí. Co tam je napsáno? Špína? Klaun? To znamená jediné. Stáváš se špínou, kdyby špína točila. Vysvětlí ti pravdu. Kdykoliv použiju slovo špína, uděláš, co budu chtít. Názorná ukázka. Špína, pojď za mnou. Špína jako ty si zaslouží poněkud lepší místa. Já se tím neřekl, aby si si sedla. Naše pravidla pokračují. Za několik málo okamžiků ti dám okolo držky toto zařízení. Na tento klíček a zámeček. Pokud budeš hodný a budeš spolupracovat. Na konci večera budeš losovat kartu znova. Nějaké připomínky. Jde na to! Ty, co se chceš, Špíno? Máš moji lampičku. Svič. Ty se posad. Řekl bych, že to patří na hlavu správně. Mám pro tebe skvělou zprávu. Takhle to ti čeká Špíno celý večer. Hezkou zábavu i vám, kde jde dál a prav!